Tohle je Prostor X a mým hostem je Radovan Vávra, investor, bývalý generální ředitel Komerční banky a Union banky a teď už taky influencer. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den a děkuju za pozvání. Já musím říct, že jsem s tímhletím pozváním docela dlouho váhal, protože vás v poslední době bylo v médiích strašně moc. Užíváte si tohletu ten vlak, ve kterém jedete mediální? Užíváme asi silné slovo, které nevystihuje tu podstatu, ale musím říct, že ta komunikace s veřejností, zejména prostřednictvím sociálních sítí, trochu návyková je k mýmu překvapení. A ty rozhovory a ty podcasty a tohle všechno ne? A to, co to vzbudí a to, že lidi najednou mluví o Radovanu Vávrovi a říkají, Radovan Vávra říká o investování tohle nebo tamto? Ne, to z tohohle nějaký zvláštní pocit nemám. Ono to zase není taková jako omračující sláva. Spíš začínám trošku rozumět profesionálům z téhle oblasti, řekněme, zábavy, o kterých se vždycky tak traduje, že potkáte Karla Gotta na ulici a on je strašně milej. Jo? A já tomu dneska rozumím, protože prostě ta zodpovědnost toho, že vylezete z té své ulity a bavíte se s veřejností, tak ta zodpovědnost mimo jiný znamená, že jste pak na tu veřejnost milejší než jako normální řidič třeba v pražské dopravě. Já si říkám, jestli ta vaše kariéra, která vlastně začala v těch bankách, nebo nevím, jestli začala v bankách, ale známá je, řekněme, z té doby Komerční banky, Union banky, z toho, kdy jste šéfoval těmhletěm bankám, Union banka pak zkrachovala, vám se dostala do konkurzu jedna firma, kterou jste vedl, to byl Xport. Vy jste pak byl, jestli se nepletu, tak jednu dobu v hledáčku policie, to taková ta doba byla. Jestli to je taková jako cesta, já nevím, nějakého jako zadosti učinění nebo nějakého jako hledání cesty zpět na vrchol, rozumíte mi? Ne, rozumím, ale ne. Já si totiž pamatuju, ještě k tomu dodám, já jsem byl v DVTV před několika lety, kdy vy jste si tam v rámci crowdfundingové kampaně koupil rozhovor s Martinem Veselovským a to byla vlastně, mám pocit, takovej jako začátek nějaký vaší cesty mediální zpět. Čím to tedy je, nebo proč to děláte? Já se musím vrátit do dob Citibank, kdy Citibank tehdy a dnes je prostě globální finanční monstrum. Ale tehdy v České republice jsme ten biznis měli fakt omezený. A já jsem dostal za úkol vybudovat bankovnictví pro malé a střední firmy a neměl jsem na to moc peněz, neměli jsme jedinou pobočku. A mě napad takovej na tu dobu inovativní postup, že samozřejmě žádné sociální sítě nebyly, tak jsem se spojil s jedním profesionálním výborným redaktorem z tehdejší České televize a jeho prostřednictvím jsem si začínal ten svět médií tak jako trochu osahávat. To znamená, bavili jsme se o tom, jak to funguje, bavili jsme se, jak se do těch médií dostávat. Já jsem to nedělal tehdy kvůli budování brandu Vávra, ale kvůli budování brandu malé a střední bankovnictví Citibank. No. A to bylo prostě nějaký projekt, který měl začátek a konec a tehdy jsem částečně pochopil, že jak se spousta, řekněme, chytrých profesionálů na média dívá, je strašně naivní pohled. Kdybych pokaždý, když jsem od nějakého ředitele velké firmy slyšel větu, proč to říkají takhle, proč to neřeknou takhle, tak bych byl bohatší než Petr Kellner. Jo. Prostě to neporozumění světu médií z té strany toho korporátu je gigantické. Ale vy jste budoval značku Vávra. Ne, já jsem tehdy... Minimálně v průběhu času a teď ji taky budujete. Teď budujete značku Vávra. Tehdy jsem fakt budoval značku Citibank a značku Vávra jsem začal budovat až s objevením Twitteru, když jsem pro jednoho zákazníka řešil zase nějaký mediální problém a Tomáš Jirsa nám tehdy velmi správně řekl, hele, to byste se v reklamě aspoň nedoplatili, založte si Twitter a komunikujte to napřímo. A Tomáš Jirsa je Info.cz. Info.cz, Kingmakers dřív a tyhle ty PR aktivity. Takže prostě my jsme spolu tehdy na to téma vypili jedno kafe, to nebyla žádná soustavná spolupráce, protože ten mandát byl tak vágní, že vlastně ani to nešlo moc dělat. A já jsem si tehdy založil ten účet toho Žížaly z kanceláře Blaník a tam vlastně celá tahle ta jízda začala. A tam bylo 10 000 followerů a pak se nějak jste tehdy slavně odhalil, že to tady jste vy. Nicméně taková ta, já si pamatuju, já to tu mám napsáno, vydělávám jako tryskáč, daním jako kráva, kupuji si to, co chci. To je věc, která se hodně od vás cituje a to je budování značky Vávra, nebo ne? Ne, hele, to ne. To fakt jako souviselo s tím, že já jsem celý ty 90. léta prožil v takovém naprostém opojení kyslíkem kapitalismu. Já jsem strávil rok ve Spojených státech a pracoval jsem jenom pro zahraniční firmy. Práce pro Komerční banku byla moje první práce pro nezahraniční subjekt.
Takže já jsem byl takový jako nevycválený fracek v červeném Porsche, co tady vydělával hodně peněz, pracoval pro americký a rakouský investiční společnosti a myslel jsem, že takhle žijem všichni. To fakt nebylo budování žádné značky. Já jsem myslel, že ta finanční a kariérní nirvána, kterou jsem zažíval já, tak jsem myslel, že ji zažíváme všichni. A velmi postupně jsem zjišťoval, že to tak není. A vnímáte tyhle ta slova, ono toho tehdy bylo trochu víc, jako chybu, nebo jako, jak to zpětně hodnotíte, tenhle ten přístup? Jako, víte co, pokud jste třeba někdy čet něco na mých sítích, nebo jste někdy čet nějaký rozhovor, nebo cokoliv, tak víte, že já se zásadně nestylizuju. Já tady s váma mluvím stejně, jako kdybych s váma mluvil, kdyby neběžely ty kamery. Jo. Takže tehdy to bylo... Ale to je teď. To je teď v roce 2022. No tak jako ono, rozumíte, v roce 99 říct, vydělávám jako kráva, vyžadovalo taky určitou dávku upřímnosti. No tomu já rozumím. Já se spíš jako v tom kontextu toho, že jaká ta doba tehdy možná byla a že vy, jak říkáte, jste si žil tu nirvánu, nebo jste, ale asi všichni nežili, čili jestli to jakoby... Ale já jsem to nevěděl. Já jsem prostě, znova říkám, se přesunul z toho obřího impresivního boardroomu té banky do svého Porsche a odjel jsem do své obří vily a takhle jsem se pohyboval. Jo. Takže kdybych sám sebe měl hodnotit, tak bych byl na sebe asi schovývavý v tomhle slova smyslu. A jak pak v kontextu toho v úvozovkách pádu, nebo já nevím, jak to říct, potom krachu Uniobanky a potom exportu, potom trošku jako znovu budování té značky Vávra, když potom můžu takhle mluvit, jak se na tu dobu díváte? No, to bylo po každý vlastně jiná kauza. Jo. Jasně. Union Banka mě strašně trápí dodnes proto, že to byla prostě promarněná příležitost českého bankovnictví. Stát se rozhod, že nevytáhne z kapsy 2,5 miliardy, aby fond pojištění vkladů v zápětí z kapsy vytáhl 1,17 miliardy. Jo. Takže to prostě bylo za jako opravdu mimořádně stupidní rozhodnutí státu a akcionářů. A tam se tehdy dávaly jako zvláštní půjčky s přízněným firmám a takové věci, že jo? A to nebylo za mě. Jo? Prostě tyhle věci se děly historicky. Já jsem k té situaci přišel, kdy ta banka byla polorozkradená opravdu na kolenou a můj první krok, který jsem udělal, byl, že jsem zakázal půjčky. Takže prostě za mě nevytekla z banky už ani koruna. A udělal jsem restrukturalizační plán, pozval jsem indickou společnost Infosys, aby nám tady vybudovali opravdu state of the art banku, což bychom bývali tenkrát byli. A to je možná jediná moje manažerská neukojená stižádost, protože si furt myslím, že to evropské bankovnictví má moře rezerv a to, co já jsem chtěl z Union Banky tehdy vybudovat, tak do dneška v Evropě není. Jo. Takže tam jsem byl jako manažer, kterýmu se nepodařilo přesvědčit akcionáře, aby vytáhli 2,5 miliardy a strčili je do záchrany toho projektu. Export byla úplně jiná story. Tam jsem naopak byl ten investor, který mu ten management něco jako říkal a ten investor to do značně dlouhé doby podporoval finančně, ale bohužel se stala strašná věc. Ta firma tehdy zastupovala značku Reebok jako velkoobchodník a k tomu měla 80 prodejen s různým sportovním zbožím v Česku a 20 na Slovensku. Takže ta firma a celá ta premisa byla, že na to, aby to fungovalo, potřebujete obě dvě ty marže. Těch 34% velkoobchodní a pak nějaký další 35% maloobchodní. A já jsem se jedno ráno zbudil a četl jsem v novinách, že značka Adidas převzala značku Reebok a věděl jsem, že to je můj konec. Protože Adidas tady měl tu dobu rozvinutější biznis než celý Reebok. Což tomuhle všemu já rozumím, ale spíš mě zajímá, jak jste to vnímal z pozice toho člověka, který předtím byl ten, jak byl ten citát, vydělávám jako tryskáč a pak se dostal do toho pádu a do nějakého, nebo já nevím, jak jste to vnímal tehdy. Hele, já na tu dobu vzpomínám ve skutečnosti docela rád, protože to byla doba neuvěřitelných paradoxů. Já jsem objížděl ty věřitele té firmy naší, kterým jsme fakt dlužili řádově 250 milionů a jediný auto, který jsem měl, bylo červený Bentley GT, jo, takže jsem prostě vždycky přijel do toho Kauflandu, prostě, kde stály ty firemní oktávky, prostě v tom červeném Bentley, že jsem jim vysvětlovat, že ty peníze jim nedám, že žádný nemáme. Takže fakt to jako lidsky bylo nesmírně těžký období. A skutečně jsem se tam vlastně... Ono vlastně ten život toho manažera nebo investora je nekončící zkouška nebo nekončící škola, protože ta situace, kterou vídáte, tak nikdy není přesně analogická, ale tam jsem jako hodně pochopil, že i ten největší malér se dá odkomunikovat, když jste zase nadřeň, poctivý a upřímný. Když těm lidem řeknete, tolikle peněz mám a ty vám všechny dám,
tady si ještě půjčím a ty vám taky všechny dám. Ale ani vohalíř ne. A když to se mnou budete hrát tu hru, tak ten obrovský pytel peněz dostanete. A ty lidi to hráli. Na druhou stranu, když tohle říkáte z toho červeného nebo jakého Bentley GT, tak to je trošku něco jiného, že jo? Jo, bylo to nepříjemné, ale jako tak ekonomicky rozhodnutí prodat ho pod cenou by ty věřitele dál poškodilo. Takže prostě i na tomhle jsme se dohodli a ty lidi byli racionální. Jak v kontextu toho, co teď říkáte, že to byla vlastně nějaká škola svým způsobem, jestli to chápu správně, vnímáte teď tu kauzu okolo toho Xixo, jo, okolo toho kryptoměnového projektu, tokenového projektu? Já vlastně ani nevím, co to je. Já vám napřed odpovím, jak to vnímám, a pak se můžeme dostat k tomu, co to vlastně je. Jo. V tomhle tom se ta historie přesně opakuje. Jak v případě Union Banky, tak v případě Xportu, tak teď v případě Xixo. Jo. Vlastně ty lidi, kteří mě v podstatě neměli rádi už předtím, politicky třeba, typicky, největšími kritici je politická progresivní levice. Jo. Tak ty lidi, kteří mě neměli rádi a neměli... To je při vší úctě trochu zjednodušení. Z toho, jak jsem ty reakce četl, tak nemám pocit, že by tam byly jenom takové ty twitterové houbičky, které by vám chtěly říkat, že nechápete, kolik stojí rohlík nebo něco takového. Ne, to vůbec ne. Ale prostě každopádně jsou to lidi, kteří mě v jiných věcných tématech třeba nemohli tak snadno kritizovat, že se mnou nesouhlasili, ale tak já mám názor, vy máte názor. A teď mají pocit, teď jsme toho hajzla chytli, tady udělal chybu a teď si to užijem. A fakt mi věřte, že se tím poměrně dost zabývám a těch hlasů je tam strašně moc. Jo. Pak jsou tam hlasy, který tomu meritorně vůbec nerozumí, který prostě nevědí, o co jde, nemají rádi Xixio, nebo prostě nemají rádi něco jiného z toho obrázku a střílej do té věci přeze mě. Ale jsem hrozně jako potěšený tím, že je tam obrovský racionální pruh debaty. Dneska jsem s jedním člověkem, který se v tom zjevně vyzná na Twitteru, o tom ved debatu. S panem Iblem. Myslím. Já jsem to zaznamenal, budem se o tom bavit, protože on tam měl některé zajímavé argumenty. A to považuji za strašně cenný, protože co lidi tohoto typu píšou, tak nás prostě zkrátka všechny posouvá dopředu. Takže chci říct, že to není jenom bezobsažná politika nebo bezobsažná kritika, ale je tam i super věcný jádro. Vnímáte to, když se vrátím zpátky k tomu, co je iracionální z vašeho pohledu, vnímáte to jako závist? Jako něco ne, takového? To vůbec ne. Jako prostě tak já, hele, spousta toho, co dělám, od toho, jak mluvím, jak chodím v oblíkane, jak je má auta mezin, tak spoustu lidí provokuje. A teď nemají tu odvahu napsat, prostě proč jezdí hajzl v Tesle, protože někdo, někomu to může být sympatický, ale tady jakoby tu odvahu ty lidi najdou. Jo? Takže je to reakce na nějaký můj necenzurovaný, autentický, dlouholetý výstup a spoustu lidí irituje a teď mají pocit, že mi to můžou vrátit a to mě fakt jako netrápí. A pak je tam ta druhá stránka. A pak je tam ta druhá stránka, kde ty lidi velmi inteligentně a velmi věcně argumentují, říkají, rozmyslel jsi to dobře, je to jako fakt to, co chceš udělat, vidíš tyhle ty všechny rizika a někde se třeba ten tazatel mýlí, protože často zaměňují můj vztah k Xixo. Jo? Oni si myslí, že já investuju do Xixo, já kupuju tokeny Xixo a na to se mě ptají, ono to takhle není. Ale pak je tam ještě jedna, k těm třem bodům je tu ještě možná čtvrtý bod, který říká, vy říkáte, vy se vlastně tak trochu distancujete od toho Xixo jako takového, nebo od toho tokenu Xixo, hned se k tomu dostaneme, co to vlastně je, ale oni říkají, že vlastně možná legitimizujete něco, co je svým způsobem letadlo, nebo Ponziho schéma, nebo co prostě je tak trochu podvod a lidi do toho můžou dát nějaké peníze a ty se jim pak už nikdy nevrátí. A tohle je další a děkuji, že jste to připomněl, protože Ivan Pilip tohle velmi inteligentně napsal na tom Twitteru. On mi tam napsal něco jako, že já zastupuju klienta ve sporu s Xixo, jo, a jak mám teďka tomu klientovi vysvětlit, že máme pravdu, když i ten Vávra jako s tím Xixo něco dělá. Tak to je fakt, tenhle úhel pohledu přijímám, ale já samozřejmě, než jsem s Xixo podepsal smlouvu, protože dneska spolu máme podepsanou smlouvu s přesně stanoveným předmětem plnění, tak jsem si samozřejmě sám pro sebe na tyhle otázky odpověděl. Já loni před Vánocem, když jsem Xixo zaregistroval, tak já nejsem tak rychlej v těch odsudcích, abych řekl, to je letadlo nebo Ponziho schéma, ale zvedl jsem obočí. To určitě jo. A co to tedy je?
Je to autentický projekt, který se snaží vybudovat v Česku něco, co v Česku není. To slovo v Česku bych podtrhl, protože v jiných evropských zemích tyhle ty systémy existují a v jiných evropských zemích, typicky třeba v Lucembursku, jsou dokonce státem aktivně podporovaný třeba daňovým zvýhodněním a tak dále. Takže pan Vacke a celá tého parta se rozhodně nesnaží vymyslet kolo. Oni prostě kopírují něco, co někde jinde funguje. V Česku to není. A celkem upřímně, nejenom mě, ale každému jinému tazateli, říkají, hele, my to jako zdaleka nemáme hotový, zdaleka ta věc ještě není ve stavu 100%, jsme někde uprostřed a pojďte se toho účastnit s námi. Takže to, co tam vidím já, jsou dvě jako zásadní věci, že to není PowerPointová prezentace. To není tak, jako co všechno uděláme. Tam je strašně odpracováno. No, všimáte si, že jsme se pořád nedostali k tomu, co to je. To jsou takové jako fráze. A co to tedy je? Klidně si to představte jako elektronickou burzu pro něco, co není akcie, ale je to elektronický záznam. A má to řadu odlišností od toho... Tak to je to, zase se dostaneme do těch frází, co to jako je kryptomince. Jo. To je prostě nějaký digitální záznam, nějaký databázy, který třeba od Bitcoinu se v jednom strašně podstatném bodě liší a pro mě byl ten důvod, proč jsem tu spolupráci mohl zahájit. A to je sice ten, že Bitcoin je decentralizovaná databáze. To znamená, pokud my dva držíme nějaký Bitcoin, tak všichni účastníci toho ekosystému musí říct ano, ano, pan Strakatý a pan Vávra prostě drží tenhle Bitcoin. A to pro spoustu regulátorů a spoustu investorů je naprosto neakceptovatelný. Protože tam prostě nikde není žádná centrální autorita, která by to pískala. A pro milovníky Bitcoinu tohle je jako hlavní přidaná hodnota. A ta centrální autorita, je to Xixojo? To centrální autorita je dneska Xixojo a čtyři jeho odnože. Xixojo, musím říct, že velmi bona fide a velmi aktivně hledá další reputabilní subjekty, který by se chtěli stát validátory toho systému. Ale ta klíčová věc je, proč se toho můžu já účastnit, je právě ta centralizace. Protože já se bavím o fyzických penězích, kde musím být schopný vždycky zdůvodnit, jak je vyřešená politika praní špinavých peněz a jak je vyřešená politika z nej svého klienta. A to u žádný decentralizovaný databáze já vyřešit neumím. Platí, že oni pořád nemají to tržiště, na kterém by se dalo s těmi kryptoměnami nebo s mincemi, nebo ať už to bude cokoliv, nemají hotový obchodovat, což je asi docela zásadní pro to všechno. Ne, není. Není to zásadní. To, co já vlastně chci, je, já potřebuji získat peníze pro nějaký konkrétní projekt. Potřebuji získat řádově 200 milionů, abych mohl realizovat něco, co má nějaký ekonomický smysl. A Xixojo se toho vůbec jako nedotýká. Pro mě Xixojo je jako systém, který mi umožní vyzbírat peníze. Jestli to chápu správně, tak vy v rámci toho ekosystému, nebo jak to budeme říkat, vydáte vlastní kryptomince, kterými budete financovat firmu SimpleCell, ano, která je něco jako chytré elektroměry a podobně, Internet of Things, tahle ta věc. Čili chcete vybrat od lidí peníze a hodnota těch tokenů bude záviset na tom, jaká je hodnota té firmy. Jestli má zisk, jestli má tržby, jak na tom tržby. Je. My jsme to právě nechtěli vázat na zisk, protože SimpleCell není v zisku, nikdy nebyl historicky a má před sebou ještě dlouhou runway. Podle mýho názoru minimálně 2 roky v zisku nebude. A já jsem chtěl nabídnout těm token holderům, ale něco víc zase než tu PowerPointovou prezentaci, čili nabízíme podíl na tržbách, který dosahujeme řádově třeba 5 milionů. Nicméně, ročně. Když nebude to tržiště, tak co ti lidé s těmi tokeny budou dělat? Když budou je držet. Je to stejný princip. Ale nic jiného s ním ani dělat nemůžou. Ale tam ani není smysl, aby v tomhle období, kdy ta firma má tu hodnotu velmi otaznou a velmi subjektivní, aby tu věc prodávali. Je to přesná analogie toho... Tak že... oni třeba budou potřebovat prodat. Třeba tak se by neměli, tak by neměli tuhle investici ani na vteřinu zvážit. Ani na vteřinu. Vy prostě de facto říkáte, a to říkáte často obecně, že lidé by měli investovat vám, nebo dát vám ty peníze, jenom ty peníze, o které můžou 100% přijít. Protože to je rizikové. V případě téhle investice bych to dvakrát podtrh. Je to něco, čemu se v normální světě říká venture capital nebo private equity. A to funguje tak, že někomu donesete peníze a 5 let na to zapomenete. Čili proto od vás děkuju za tu otázku, že se s těmi tokeny nepotřebuje obchodovat zítra, protože to je proti celému smyslu tomu profilu té investice. Vy jste zároveň řekl, kdyby to nevzniklo, to tržiště, když nevznikne v průběhu té doby, kdy budeme realizovat naše
4 emise těch jednotlivých tokenů nebo mincí, nebo jak to budeme říkat, tak je zjevné, že to úspěšnost těchto emicí dramaticky zhorší, možná dokonce znemožní. To je moje obchodní riziko. Tak to je. Ale tady je to i riziko těch lidí, kteří vám ty tokeny samozřejmě, dají. Samozřejmě. Bavíme se o vysoce spekulativní, vysoce rizikové investici do firmy, která sice není startup. A máte pocit, že jste tohleto riziko do této doby dostatečně komunikoval? Tam, kdo mě nechal, tak jsem to komunikoval. Svolal jsem tiskovou konferenci. Že to jsou v podstatě potenciálně vyhozené peníze. Nechci... To je každá investice. Vy jste zmínil to, že to není letadlo a že to není to Ponziho schéma. Zároveň tu jsou některé vaše vyjádření. Nehledáme peníze jako takové, ale hledáme peníze s příběhem, tedy lidi, kteří budou ochotni přistoupit na to, že část jejich příjmů a zhodnocení bude závislá na tom, jak sami budou dobří v přesvědčování ostatních, že to je dobré a dali do toho také peníze. Část z jejich zhodnocení bude vznikat následkem toho, jak oni sami budou přesvědčovat lidi kolem sebe ve stylu, tohle je fakt dobré, pořiď si to. Mm-hmm. Já mám pocit, že tohle je definice letadla. No, není právě. Definice letadla, já se k tomu dostanu, jo. Definice letadla je, že vám říkám, určitě to udělejte, v tom vůbec není žádné riziko. Já říkám přesně opak. Já říkám, tohle je nejrizikovější investice, jakou si můžete představit. A za druhé, systém letadla spočívá v tom, že se výplaty starých akcionářů dějí z výplat nových investorů. Hmm. A já v té firmě SimpleCell mám ke dnešku ze svého zhruba 50 milionů, řádově 30 milionů jako equity, 20 milionů jsem tam napůjčoval a dělám tady veřejný příslib, že než ta firma bude v zisku, takže si žádnou z těch akcionářských půjček ani korunu nevrátím. A větší antiletadlo už nejde vymyslet. To, co vy jste citoval, se netýkalo investice do toho tokenu, ale toho, jak bych chtěl, aby se lidé stavěli k tomu cílovému produktu, to je k tomu chytrému elektroměru. Já bych hrozně chtěl, aby ten chytrý elektroměr, který my dostaneme na trh, pakliže se nám to celé podaří. Ale pak mám tady pocit, že celá ta firma je letadlo. Pokud je celá založená na tom, že kámoš přesvědčí kámoše. A ona na tom založena není. Já chci máte vysvětlit svůj citát. Ta firma je založená na tom, že provozuje telekomunikační síť. Hmm. Tu vlastníme dnes, tu jsem já zaplatil a ta tady je. Takže my nepotřebujeme peníze na investice. My tu síť vlastníme. V té síti je dneska připojeno zhruba 40 tisíc prvků, který každý den komunikují, patří řadě klientů. Klienti jsou s tím spokojeni. To, co já potřebuju, je řádově zvýšit využití té sítě a na to mám vytipováno 10 produktů. Velká výhoda oproti roku 16, kdy jsme začínali, je, že ty produkty vesměs existují. To znamená, existují výrobci hardwareu, kteří takovou věc vyrábějí. A to, co my víme, že z jednoho kusu zařízení, které v mojí síti běhá, jsme schopni mít roční tržbu 200 korun. Mm-hmm. Já, když do té sítě dostanu milion elektroměrů, a to ať si každý z investorů posoudí, jestli se to stane nebo nestane a tak dále, tak jenom tímhle mám roční tržbu 200 milionů korun a náklady mám pořád stejný jako dneska, to znamená nějakých 30 milionů ročně. Ten systém je klasická společnost ze sektoru utility. Představte si to jako vodárnu. Nejdražší je položit ty trubky, napojit to na ty vodovody a pak už do smrti jenom účtujete za ten průtok vody. A takhle se chová celý telco business a my jsme telco firma. A to, na co potřebujeme ty peníze, je dostat se ve fázi, že máme perfektní infrastrukturu, ale nízce využitou do bodu, kdy máme využitou někam k optimu její kapacity. A na to potřebuju další investici. Prostě potřebujete, aby se to prodalo, nebo aby si lidé ty elektroměry koupili. Aby to mělo smysl. V České republice je to tak, že si je nekupují lidé. Elektroměr v České republice patří distribuční společnosti a ten trik je v tom, nabídnout distribuční společnosti chytrý elektroměr za cenu hloupého. A tohle dokážeme. Hmm. Takže pak je to o tom, že distribuční společnosti je úplně jedno, jestli vám instaluje hloupý nebo chytrý elektroměr. Komu to ale jedno není, je ten prodejce elektrické energie. My teď díky té energetické krizi už se jako Češi poměrně všichni vyznáme v tom, že je nějaký výrobce energie, nějaký distributor a pak nějaký prodejce. A ten prodejce dostane od toho
distributora informaci, že pan Strakatý má na svém bytě namontovaný elektroměr, který nikdo nezaplatil nad cenou. To znamená, nebavíme se o nějakých dotacích, nebavíme se o tom, že vy musíte vytáhnout 1000 euro z kapsy a pořídit si to. Zkrátka udělal to ten distributor v rámci normální výměny. A jediné, co se změnilo, že váš prodejce elektrické energie vám může zavolat a říct, pane Strakatý, v Severním moři fouká dneska jako blázen, mezi 13. a 14. hodinou, jestli chcete, tak energie stojí nula. A průměrná česká rodina platí za elektrickou energii, taková ta klasická paneláková, někde kolem 30 tisíc ročně. A má některé ty žrouty energie, s kterými nic neudělá. Já nechci lidem říkat, aby si vypínali mrazák, to je nesmysl. Ale ti největší tři žrouti, kde vy můžete rozhodnout, jestli to zapnete nebo ne, myčka nádobí, pračka na prádlo a sušička. A tyhle ty tři spotřebiče vás ročně stojí řádově 3 500 korun na účtu za tu elektrickou energii. A když vy budete mít od vašeho prodejce elektrické energie informaci, že teďka je to zadarmo, tak záleží na každém z těch lidí, jak s tou informací naloží. A mně připadá, že období laciných energií už se nikdy do Evropy nevrátí. A vyplatí se to pak těm firmám, těm provozovatelům, dodavatelům energií? Těm se to právě vyplatí nejvíc, protože elektrická energie, to možná taky spousta vašich diváků ví, se obchoduje den dopředu na burze v Německu a obchoduje se v hodinových lotech. A když nefouká, tak ta cena je strašně vysoká. Nebo když víme, že v Champions League bude přestávka a celá Velká Británie se zvedne a jde si zapnout čajovou konvici, tak ta elektrická energie je strašně drahá. Ale pak je spousta slotů, kdy skutečně fouká v Severním moři, kdy svítí slunce a kdy je té laciné a navíc zelené energie obrovský přetlak a ta energetická soustava se s tím neumí poradit. My to neumíme dneska. Pokud to dává takovýhle smysl všechno, proč už to dávno nefunguje? Je spousta zemí, kde to funguje. Ve Velké Británii třeba, když budete chtít, tak vám prodejce elektrické energie nabídne tarif. Když budete chtít. Je to vždycky na tom, jestli tomu já se omlouvám, mě třeba jako Vávrovi, když už se 3 500 ročně, je úplně fuk a určitě tam nebudu nikde nic mačkat. Ale spoustě lidí to fuk není. A v té Velké Británii je to tak, že když si tenhle tarif zvolíte, tak ten prodejce energie vám řekne, ve špičce dneska večer mezi 6 a 8, když nám dáte vy 40% vaší energie, kterou normálně spotřebováváte, tak my vám ji vrátíme zítra mezi 2 a 4 za nula. A to já tady nevymýšlím nějaký chiméry, tohle si v UK můžete koupit. V České republice tomu brání to, že naše distribuční soustava je skvěle robustní a skvěle řízená z toho pohledu té výroby, ale na úrovni toho retailového klienta je hloupá. Vy jste spojeni s firmou Sigfox. Používáme její technologie. Používáte její technologie, která se loni v prosinci dostala do konkurzního řízení, protože se taky dostala do nedostatku finanční potíže, čipy a tyhle všechny věci. To váš biznis neohrožuje? Případně, kdy musíte mít nějaké tržby, aby to pro vás bylo logické, nebo abyste vůbec mohli pokračovat dál? To, z našeho pohledu to není o tržbách. My si tady žijeme svým životem. Z našeho pohledu je to o tom, že kdyby došlo k zastavení činnosti toho Sigfoxu, tak celý ten světový systém se sesype jako domeček z karet. Takže ty to jednotlivé konkurzní řízení, ve kterém to teďko je problém potenciálně. My to vidíme spíš jako příležitost, ale je možný, že si budeme vyhodnocovat, co se přesně v té Francii děje. Protože ke dnešnímu dni máme informaci oficiální, že je tam 6 strašně silných zájemců a že se tam perou o to, kdo ten Sigfox přebere. Tak to mě opravdu netrápí a je to vlastně pro mě neutrální nebo pozitivní zpráva. Ale samozřejmě, a to musím říct zcela vážně, to vnímám jako hlavní riziko toho projektu, vůbec ne Sigfoxu nebo cokoliv jiného. A tu situaci fakt na denní bázi na úrovni našeho představenstva sledujeme a vyhodnocujeme. A kdyby třeba došlo k tomu, že soud ve Francii tu restrukturalizaci zakáže a donutí tu firmu, aby ukončila činnost, což si vůbec neumím představit, proč by to kdo udělal, tak by to byl pro nás obří problém. A ti lidé, kteří by si koupili ty mince, nebo ty tokeny, nebo ty vaše, tak by v tomhle případě pravděpodobně přišli o velkou část jejich hodnoty. Možná o všechny. Možná o všechny.
Obchodní podmínky případným investorům nedávají prakticky žádné záruky, že svoje peníze někdy dostanou zpět, to se týká toho celého Xixoja. Z těchto důvodů jsem projekt společnosti Xixoja označil za švindl a později za podvod na investory, který bude uměle vyhnaný masivním marketingem. To říkal advokát Jan Langmajer. To je nepochopení. Prostě, když si koupíte akcie ČEZu, tak můžete taky přijít o všechno. Proč jste nešli cestou akcí? Proč jste nešli cestou, my jsme šli cestou jakkoliv akcí. Běžnou? My jsme šli, tak zaprvé jsme zhruba 100 milionů do té firmy nasypali ze svého, což je taková docela běžná cesta. A pak jsme vydali emisi obligací. A víme, že za těchto těch tržních podmínek se nejsme schopni další emisi obligací financovat, protože my jsme to vydávali za nějakých 6%, což bylo velmi sexy. Ale pokud dneska protiinflační dluhopisy nesou 9, tak já bych musel nabízet na obligacích nějaký 12-15%, a to prostě nevychází ta matematika. O uvedení na trh start jsme uvažovali, dokonce jsme na tom poměrně dost odpracovali, ale tam nejsme schopni naprosto za žádných okolností získat 200 milionů. Tam jsme schopni získat 20-30 a to nás v podstatě fakt nezajímá. Takže kdyby nebylo v podstatě dost náhodného setkání mne a pana Vackého, já bych asi Xixoyo v takovém detailu nesledoval, tak bychom se tady dneska my dva o tom nebavili. Tady není jiná cesta pro firmu našeho typu, než tokenizace s Xixoyem. Na druhou stranu, vy sám říkáte, že to je velmi rizikové. Ano. Možná extrémně rizikové. Ten zisk, který z toho budou pak ti lidé mít, tomu odpovídá. To je vždycky tak. Jak vlastně se nějaký zisk těm lidem, kteří si koupí nějaké ty tokeny, dostane? Já jsem to tady na začátku říkal, my z jednoho připojeného zařízení máme tržbu 200 korun. Pokud řeknu, že je tady 2,5 milionu elektroměrů po panelácích, tak je to 500 000 roční tržby a moje náklady jsou 40 milionů. V takzvaném white paperu, což je něco jako prospekt toho projektu, je přesně daný vzoreček, když tržby jsou tolik, vaše platba je tolik. A my jsme auditovaní mezinárodní auditorskou firmou Mazars a jsme jako velmi prostě dobře korporátně vedená firma. Takže myšlenka, že by tam mohl být nějaký prostor pro nedorozumění, je naprosto vyloučená. Mimochodem, ještě jedna otázka, k tomu, abych se trošku vrátil k tomu riziku. Mě vlastně trochu zarazilo, když jsem četl některé ty úplně první reakce na to, když jste to oznámil, že někteří lidé vám tam psali, no jasně, říká to Radovan Vávra, já tam ty peníze hned pošlu, to musí být skvělá investice. Různé odstíny, teď jako velmi, velmi parafrázuji, ale různé odstíny těchto věd tam zaznívaly nestále, protože samozřejmě část lidí si na tom to od začátku kritizovala, ale zaznívaly tam. A říkám si, jestli tohle není trochu varující pro vás. Já vám tady udělám odhalení, který jste asi nečekal. Jo. Já dneska vím, že na svůj ksicht a na značku Vávra jsem těch 200 milionů schopný vyzbírat, i kdybych to sbíral v igelitkách. Ale nejsem psycho. Já vím, že to je to jediné, co mám. A polovinu našeho povídání vám vyprávím o tom, jak je ten projekt riskantní, jak by si to měli lidi desetkrát rozmyslet. Jasně, teď už jo, ano. Sorry, ale na té tiskovce jsem neříkal nic jiného, naroučil taky ne. To, co z toho, kdo napsal, je jejich válka. Takže já všem těm lidem říkám, je to ekvivalent private equity nebo venture capital, ke kterému se retail nikdy nedostane, protože tyhle služby fungují tak, že pojedete tady pár metrů do J&T, tam si s váma vypijou kafe, položí vám ten projekt na stůl a řeknou, potřebujeme, aby váš majetek byl více než 1 000 000 euro a potřebujeme, aby tahle ta investice byla méně než zrníčko vašeho majetku. A dělá se to proto, že tahle ta investice vůbec není korelovaná s tím, co se děje na trzích. Sigfoxu a SimpleCellu je úplně jedno, jestli začne válčit na Ukrajině. Ale všem vašim ostatním investicím, včetně Bitcoinu, o kterém to jeho proponenti celou dobu tvrdili, že to je digitální zlato, tak se podívejte, co dělá Bitcoin a skutečné zlato. Tak víme, že Bitcoin není digitální zlato, že je to spíše americká technologická společnost s negativním cashflow a tak je valuovaná. A já s tím nemám problém, já i takhle obchoduju. Jo? Takže já, kdybych chtěl vybrat od lidí 200 milionů a koupit si další placatý auto, tak do toho fakt nemusím tahat Xixoyo. To bych opravdu zvládl sám po internetu, po Instagramu. A druhou věc, kterou tady chci říct, já vůbec nevylučuju možnost, že ten projekt se den nebo vteřinu před spuštěním zastaví. Zdaleka by to nebylo poprvé.
Pracoval jsem na X projektech, kde v den signingu jsme se rozhodli, ne, tohle už je moc. Takže já si strašně vážím toho, že z vašich slov jakoby slyším upozornění na to, abych si vážil svýho jména. A děkuju vám za to. Já si svýho jména nesmírně vážím a máme před sebou ještě teď minimálně 2 týdny velmi tvrdý práce našich lidí, našich právníků, lidí z Xixoja a těchto debat s investorama. A pokud já nebo kdokoliv jiný v tom systému zjistíme, že to je příliš, že ty lidi tomu vůbec nerozumějí a dělají to jenom kvůli tomu, že mají rádi Vávru, tak já vám garantuju, že to zastavím. Tak uvidíme, jak to dopadne. O investování se bude muset sejít ještě někdy příště. Děkuju za rozhovor. Já děkuju.